slunečkem zase začneme naši pohádku. Krásné, dobré nedělní dopoledne, mami, tatínkové, babičky, dědečkové a hlavně milé děti. Vítejte tady na naší dnešní druhé podzimní pohádce. Je taková malá změna, nehrajeme, ale máme loutkovou pohádku. A je to pohádka o hloupém Honzovi. Dříve než začneme, tak já tady mám jednu takovou smutnou loutku, děti. Já tady mám, většinou to bývá, že pohádku každou loutkovou nám uvádí Kašpárek, že jo? Je to tak, no, teda, že trošku nemocný, když nám tady spadnu, tak přišel o ručičku, bude nutná oprava. Ale Kašpárek mi snad dneska promine, když to uvádění dáme někomu jinému. Co, Kašpárku? Ne, jo, mě to nevadí. Jseš hodnej, já vím. Tak Kašpárku, pojď zpátky do police. Ostatním loutkám, kteří dneska nehrajou, ale vzali jsme je sebou, aby tam doma chudáci nebyli takový osamocený. A já teda pozvu někoho, kdo nám tu pohádku dneska zahájí. Berto, pojď! Pozit, vidím! Berto, tak pojď. Pokolejme s tebou. No jasně, půjdeš se mnou. Děti, nevím, jestli jste byli na naší jarní pohádce, loutkovi, co jsme tady měli letos tady ve škole. To byla taková čertovská pohádka, čertovské kopy to se jmenovala. A tam nám taky tu pohádku zahajovala tahle naše přerostlá čarodejnice Berta. Já vám řeknu ten její příběh, kdo jste tady na jaře nebyli, tak abyste věděli. Ona tahle Berta chudák byla dřív úplně stejná, jako tyhle ty naše loutky, nebyla takhle veliká. Jinže my máme u nás mezi loutkama takového rošťáka jednoho, čaroděje. Tenhle, tak k němu nejdu blíž. On jí tam dal vypít nějaký lektvár, takový začarovaný. A ona nám takhle vyrostla. No. A ona se nám už teďka, podívejte, nevejde vůbec do toho divadla, no to prostě nejde. A tak jsem říkala, Bertičko, když už si nemůžeš zahrát mezi těma loutkama, tak aspoň, abys to dneska uvedla. Takže proto ji mám tady, dali jsme jí tady židličku, čestné místo. Bude v první řadě tady u Aničky. A milá Berto, co popřeješ dětem? No, ať se vám to pěkně líbí. A... počkej. Jo, já vím. Ty se chceš ještě přivítat, no, má taková společenská. Tak jo, tak kdo si u nás bude to ručičko? Miki, ty ne? Ta se ti nelíbí. Kájo, ty to zachráníš. Ahoj, já jsem Berta. Aha, tak čarodějnice není ta pravá teda. Jo, jo, Pepi to zachrání. Ahoj, Berta. Ahoj, Tome, Berta. Ahoj, Berta. O, Vítě, taky. Berta, ahoj. O, Bertičko, tak se už to stačí. Ne, ale ještě tak jsou děti. Ahoj, Berta. A dáme, které skanic? Maruška. Já ne. Maruška se bojí čarodějnice. Tak, Berto, ne. Tak už si pojď sednu, Berto. A dáme prostor našim loutkám. Co ty na to? Tak jo. Tak, takže děti, já vám přeji, aby se vám pohádka moc líbila. Já tady zhasnu. Nebojte se. Abyste měli hezký zážitek a svítilo nám jenom to divadlo. Hercům popřeju, ať se jim to podaří a vám všem, ať se pohádka moc líbí. To jsou muši. No vidíš, Honzičku, jak jsi hodný, běž pěkně, buď hodný a to ti povídám.
ať mi tam ani hubou neklápneš. Jo, hubou neklápneš. A proč jako nemám tou mou klapat? Ale tak už jdi, Honzičku, jdi a udělej, co ti maminka povídá. Přišel tam nějaký košilatý, vylezl do díže, začal se tam naparovat a se mnou vadil až hrůza. No dotklo se mě to a nebavilo mě to, tak jsem si klobouk do očí natlačil, už si zacpal, otočil se zády a říkal, že toto poslouchat nebudu. Lidé mě okřikovali, až mě z kostela vystrčili ven. No a tak jsem tady. Mámo, já vám tam už víckrát nepůjdu. Ach, bože, ale ty jsi přece Honza hloupý. I mu tak pojď jíst. A víš co, večer půjdeš k muzice. I mu tak běž. Kouště máš připravenou polévku. Jo, Luka. Mámo, mám snědeno, dostanu nášu. Ach, bože, Honzo. Honzo. A kup si za něho piva. Dávej děvčatům hodně připíjet, aby s tebou rádi tancovali. No tak, už jdi. A nedělej mi ostudu. Jo, ale dobrá máma, nebudu. To zlatník piva objednat. Děvčata rádi tancovali. No to jsem se teda unavila. Napravu svoji šenkýř, říká mu, za zlatník piva. Ten se diví a hned mě opravuje, za zlatník, snad za pintu. Já ho hned okřikl, za zlatník jsem řekl. Ten se na mě divně podíval a odešel. Vejdu dovnitř, tam jeden skřípal na prkénko a několik bláznů se točilo po sednici. Tich se jim hlava nezatočila. Pak to ve sednici kvíklo a přišel tam chlap, který držel pod paži čerta a mačkal ho. Na nic jsem nečekal a utíkal pryč. Ve dveřích jsem volal šenkýře, který mi nesl ve vědru piva za zlatní. Piva se na mě vylilo a proto jsem tak mokrý. Inu, ty jsi Honza hloupý. To prkénko, Honzičku, to byly jistě housle. A ten čert, Honzičku, to Judy hráli a to pivo si z Honzíčku, ale což, darmo mluvit. Koukám, že s tebou není ve vesnici pořízení. Musíš do světa, Honzo, na zkušenou. Hned ráno
Co koho za pokrhá, se tam vydáš. Ale mámo, já, kdo si tam a ještě sám? A pak se vám děti náš Honza hloupý musel vydat do světa. Jinak maminka nedala, že musí jít na zkušenou. On má, byl to jste již jistě poznali, pouze hloupý. Tak maminka si říkala, třeba nám v tom světě schytračí, bude chytrý, nebude tak hloupý. Byl taky kůzel jiný, sami jste to viděli, jak se stále poflakoval na posteli, nic nedělal. Chudák maminka, co všechno na ní bylo. Hospodářství měla, musela se o něj postarat. Musela se o chalouku starat. Honza pořád jenom v pelíšku ležel. A tak ten Honza se vydal, nevěděl kam jde. Šel po poli, po loukách. I nějaký ten potok přebrodil, přes řeku šel. Když se najednou zastavil, říkal si, kudy já asi půjdu. Ale najednou, děti, neslyšíte to? Co to je? Nezdá se mi to fakticky. Všem na vědomost se dává, že náš pan král Jaromír, zvaný Moudrý, hledá do svých řad pomocníka a komorného. Kdo by se o toto místo ucházet chtěl, nechť se dostaví do zámku našeho krále Jaromíra. Co to bylo? To byl nějaký snad královský bubeník? Jo. Že jo, to jsem taky v pohádce viděla. Vždycky vybubnul nějakou tu zprávu pro vesnický lid. A tuhle zprávu děti slyšel i Honza. A říkal si, no, do království, kdybych se podíval, to by byla příležitost pro mě, to by maminka koukala, že by ze mě byl nakonec i pan král. A tak se ten náš hloupý Honza do toho království vydal. Podívá, no, to asi dopadne, že? Já se taky trošku bojím, přiznám se, jsem tak napnutá, že se raději na to honem jdeme podívat. Jo. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuju? Jmenuju... Co pak je mu do toho, že se jmenuju? Vždyť to není pán. Předevčírem se jmenuju. Divné jméno. Dobře tedy. Můžete jít ke králi. Zde je mladík, který se o práci komorného uchází. Dobře, mladý muži. A jak se jmenuješ? Jmenuješ se Honza. Honza, Honza. No to není hezké a je to málo znešené. Budeme ti říkat... Johannes. Pro mne, za mne, říkejte mi, jak chcete, ale volejte na mne Honzo, sic vás nebudu slyšet. A dobře, Honzo, nyní běž a hlas se u děvečky, ona ti ukáže, co je zapotřebí. Co chce znát moje jméno, už mě to představování unavuje. Udělám si z ní trochu legraci. Dobré víno, jmenuji se Dobré víno. Dobré víno? No to je ale zvláštní jméno. A dobře tedy, následujte mě. Dobré víno? Dobré víno, dobré víno, to je dobrý. A je náš nový sloužící. Tak se nám ukažte, koho tomu i milý dnes přijal do služby. Jak se jmenujete? A je další. Říkaj mi Johannes, ale jmenuji se... Kočka. Kočka? Ha, to je ale divné jméno. To je divný sloužící.
Kočka, kočka. Náš nový sloužící. Chci polévku. Polívku? Já jsem polívka. Ale já jsem neptala na tebe. Já chci polívku. Polívka, polívka. To je divné jméno. Co to zase papa přijal za blázna? No, ta byla ale krásná princezna, že děti? No tak, kdyby mě chtěla, tu bych si hned vzal. A myslím, že jsem se jí líbil, večer ji navštívím a dám jí hubičku na dobrou noc. Spolu vyřídíme. A nyní musíme chytit Johana. Honzo, kde jsi? Honzo, Honzo! Volal jste mě, pane králi? Ano, volal. Kde je ten nový sloužící? Předevčírem. Co předevčírem? Ale ne, Vyhosle. Vždyť to tu ještě vůbec nebyl. Já hledám našeho nového sloužícího. Kočka! Dobré víno! Honza! Jejda, jejda. To nám to ten Honza v tom světě ale vyměl po děti, že? Takhle nám je popletlo. No, slyšeli jste to někdy? Kočka, dobré víno? To jsou jména. Ale nejhorší je... A polívka. Polívka, je. Ale oni mu to věřili. Paní královna, pan král, on tam všechny v tom království tak nějak popletl. Ale královi svoje správné jméno. No, královi jedinému, ano, tam si to asi nedovolili. Ale Honza, ten se tak polepil děti ty princezny, jak je chtěl dát pusu. Polepal se natolik, že utíkal, utíkal a nohy ho nesli přímo domů k mamici. Tam je to všechno vyprávěl. Maminka ta jen spráskla ruce, co to ten Honza v tom světě prováděl. Když najednou si tak povídali a slyšeli... Všem na vědomost se dává, že v království krále Ladislava, zvaného pravdivého, se hledá člověk, který by se s panem králem rád přel a v hádánkách ho přehádal. Komu se povede přinutit pana krále, aby řekl, ty lžeš, ten mnoho peněz dostane a milostivou princeznu zaženu. Kdo je odvážný, ten nech se do tohoto království dostaví. To je zvěst, to je příležitost pro Honzu, řekla si maminka. Honzičku, Honzičku, honem běž do toho království. Myslím si, že v tomhle tom by si mohl být opravdu dobrý. A tak
maminka vyslala zase Honzu do světa a Honza se vydal do toho království zkusit své štěstí. Tak ty se prý se mnou chceš přijít? Ano, pokusím se o to. No, co ty smíš? Pokud se ti podaří mě přimět ti říci, ty lžeš, dám ti hromadu peněz a moji jedinou dceru za manželku. Muže, tedy povídej. Jednou jsem šel do lesa a porazil se z dub. Ano, to může být pravda. Bylo z něho pilin a štma. Také to může být pravda. Z těch pilin jsem upletl pro vás. I to může být pravda. Ten pro vás jsem přivázal k nebi a soukal se po něm nahoru. No to též může být pravda. Nahoře se mi kousek nedostal. Uřízl jsem tedy kus dole a nahoře ho nastavil. Také to může být pravda. Již jsem se chytal trávu, když v tom se pro vás utrhl a já se zaryl hluboko pod zem. No i to může být pravda. Vzpomněl jsem si, že máme v kuchyni motyku. Vylezl jsem pro ní, abych se vykopal. A to může být také pravda. Když jsem vyšel, viděl jsem kolem běžet zajce a ten měl na krku cedulku. Ano, to může být čistá pravda. A na té cedulce bylo psáno, že váš táta pásl s mým dětkem prasata. Ty lžeš. Já lžu, ale v tom případě jste prohrál sázku a já dostanu peníze. Ano, prohrál. Peníze ti, milý Honzo, dám, ale pováž. Princeznu ti dát nemůžu. Diktuj si selský a ona princezna. Jen mi dejte peníze, vždyť já se o vaši princeznu neprosím. Tím o hezčím děvčeti. Dobrá tedy. Vyplaťte Honzovi truhlí z zlaťáků a vyprovoďte ho z království. Pohádka má ale krásný, hezký konec. Honza dostal truhlici zlaťáků, přišel domů k mamince, ta tomu ani věřit nemohla. A z Honzy se stal boháč. Koupil si panství, byl z něho pán, dobře se oženil a už nebyl vůbec hloupý děti, ale byl chytrý, ba možná úplně nejchytřejší z celé vesnice. Pohádky já rozsvítím. Maminka Olafantová. Jako řečíš naše maminka, náš hloupý Honza, můžete pak, Míša Aster, Kovici na hodně, naše princezna Péša Málová, vodič Pavel Pávek a také vlastně Kovici Strážnému, vodič a král z druhého království a Janíru, vodič a princezny a stráže, Radost Janíru, Rubeník a Zuhan, na tomto místě poděkovat městu Červený Kostelec, které nás podporuje finančně a vždycky, když tam s něčím přijdu, snaží se nám vždycky vyhovět, takže moc děkuji. Děkuji všem hercům, že si našli čas a chvíli, aby vám tady zahráli tuto pohádku. Mé velké díky patří paní učitelce Ireně Šubrtové, kterou tady nevidím, ale která nám děti pomohla, já vám totiž ukážu malé tajemství. Vy jste doma měli základ takovej lontek. No, mě napadla tato pohádka, že bychom vám dneska zahrali, říkám si, no jo, Honza, takovýho tam vůbec nemám. A tak paní učitelka bývalá, která už je teď v jiných důchodu, říkala, já ráda šiju, no to tam má tak různě přičetný, aby to drželo, já ráda šiju, tak já vám na ty loutky ušiju oblečení. A tak víte, kdo byl tenhle Honza hloupý, prapůvodně? No a děti byl v cirkuse a dělal tam šaška, klauna. Takže ten náš Honza hloupý byl prapůvodně šašek. A mu takhle s vámi kaťata, abyste uviděli celé tráse. Takže paní Šubrtová nám
našila na loutky oblečení, tady taky původně možná jste poznali, nejdřív tato loutka hrála maminku, pak v tomhle krásném ošacení nám zahrála paní královnu, tady pan král také dostal dva nové kabátky, princezna, původně to je cikánka. No prostě vyhrála si s tím, za což moc děkuji. Výrobu rekvizit, trůn, postel a tedy. A děkuji všem, že jste si našli čas a hlavně vám, že jste se přišli na naši dnešní pohádku. Pokud by se vám pohádka líbila, tak na jaře určitě připravíme další nějakou loutkovou. A akorát teďka divadlo musíme trošičku poslat na takovou malinkatou opravu, protože už je hodně, hodně staré a potřebuje nějakou tu renovaci. Tak na jaře, pokud přijdete, tak ho možná nepoznáte, bude trošku hezčí. Ale kdo by měl tu dříve se podívat, tak 25. listopadu zase tady v tělocvičně budeme hrát pohádku o 12 měsíčkách a tentokrát to nebude pohádka loutková, ale pohádka hraná. Tak se všichni srdečně zvážíme. Děkujeme moc krát.